Tak, udělal jsem si novou postavu. Tak, teď si vezmeme brnění, přilbu, náušnice, meč, štít a náramek a náhrdelník. Střevíce, hala, tak musíme začít na sebe tam bonus. Kouzla si vezmu v 5. Teď se jdeme expit. Sice jdu na psy, ale bude to, uvidíte, kolik to bude dávat. Dívejte. Kolik mi to dá, uvidíte. Ale dá mi to level 2. Jdeme na trošku větší. Ne, nevím, ale ubírají mi docela málo. No to už je jedno, vidíte, jak se tady rychle XP. Tak jdeme něco jiného. Začneme s tímhle. Trošku lepší válečník. Ještě mám MHčko, vidíte, co se kupuje ze zbraně. Ale všechno plus 0, bohužel. Vlastně. Brnění vám ukážu. Mnicha, železné brnění tygra. Potom tady mám tady brnění kasury. U stařenky se resetují schopnosti jako vždy. U skladníka si dáváte věci do skladu. Nikdo se vám nemůže nabourat. Smíšenky si můžete koupit toto. Targneme na návrat místa, požehnaný pergamen, červené elixíry, modré elixíry, láhev z jeden, láhev z jeden více, měšec, plášť uprchlíku, propustka, dostatečnosti, větrné boty, u kovaře se vylepšují věci. Teď vám ukážu moje věci. Plus 9, vraždnosti duchů, v tom kámen návratu plus 3, kámen proti šamanům plus 4 a štěpek z kamene bohužel se jeden nepodařil. Špinaté pásové brnění plus 9, v tom kámen osrady plus 3, kámen vyhýbání plus 3, kámen spěchu plus 1. Všechny se vydařily. Mám demonty blbosti plus 500 ZB, na různé bonusy. Ještě vám ukážu, kde se kupujou knihy. Knihy se kupujou myslím, že u Sona. Jo. U Sona se kupují knihy schopnosti. Každý ten, kdo je za postavu, ten má napsané různé ty. Tak to je lidičky všechno. Uvidíme se příště, naschle.
Hihihihi.